Vítejte v Kralupech nad Vltavou, vzdálených asi 20 km severně od Prahy. Zde je k prodeji půvabný dům v anglickém stylu se zahradou. Fasáda domu je pečlivě obložena lícovými cihlami. Útulná zahrada s vybudovaným posezením je oázou klidu a relaxace, kde můžete uniknout každodennímu zhonu. Je to skvělé místo pro odpočinek a setkávání s rodinou a přáteli. O kvalitu a dokonalý střih trávníků se starají automatická sekačka a závlaha. Ta čerpá vodu z vlastní studny. Zahrada je přístupná ze 4 vstupů. Majitelé domu se rozhodli investovat čas, energii a kreativitu do přeměny svého bydlení. Dům kompletně rekonstruovali ve 3 fázích. Rekonstrukce zahrnovala renovaci interiéru i exteriéru domu. Nově vzniklo zahradní křídlo a garáž. Bylo vybudováno také tepelné čerpadlo typu země-voda, které v kombinaci se zateplením posunulo dům do energetické třídy B, tedy velmi úsporné. V nově přistaveném zahradním křídle se nachází pracovna a velký pokoj s vlastním sociálním zařízením. Ten může být jednoduchou úpravou změněn na jednotku 2KK se vstupem na zahradu. V podkroví jsou 2 prostorné ložnice, jedna dokonce s vlastní šatnou. Druhá, ta větší, může být také velmi jednoduchou úpravou proměněna na 2 samostatné světlé pokoje. V suterénu se nachází technické zázemí domu, jeho srdce a dokonce také vlastní vinný sklípek. Rádi vám vše ukážeme na místě. Tak tedy, vítejte v Kralupech nad Vltavou.